Chalves, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Omlouvám se, že je to zase tak nějak až po měsíci, možná měsíci a půl, ale o to víc tady toho v tom videu uvidíte. Každopádně, na začátek musím říct, že jsem vás vzal schválně do tohohle jakoby vedlejšího pokoje, ne do našeho pokoje, protože v našem pokoji se teď momentálně koná taková, řekl bych, rekonstrukce. Možná bych to spíš nazval projektem. A pokud chcete vědět, co to je za projekt a jak to tam asi bude vypadat, tak dejte odběr na tenhle kanál a v příštím videu se toho dočkáte. Mimochodem, dneska, jak už tady kolem mě vidíte, se budeme věnovat autogramům. Ovšem, vidíte taky za mnou dvě takové menší nápovědy na dvě další videa. Uznávám, že to nemusí být až tak úplně kompletně vidět, a proto na konci dnešního videa vám tyhle ty věci trošičku blíž ukážu, abyste věděli, o co zhruba příště půjde. Ale teď už nezdržujem, jdeme na to! S autogramama se v poslední době roztrhpitel. Nebudu vám nalhávat, že bych si pořád přál, aby jich bylo ještě víc, protože k dnešku mi ve světě, myslím tím Austrálii, myslím tím Českou republiku dokonce, myslím tím i Anglii, Ameriku, ve všech těch kontinentech mi lítá dohromady 92 dopisů. A to proto, že se držím hesla, čím víc dáš, tím víc získáš. Doufám v to. Úplně na začátek vám musím říct jednu věc. Nedávno vyšla tahle ta knížka, kterou napsala Sophie Hannach, a je to vlastně jediná autorka, která má od dědiců Agáty Christy výhradní právo na Hercula Poirota. A tohle je konkrétně novinka Vraždy na Ledňáčkově vrchu. Já jsem ji strašně dlouho očekával, a to proto, že Sophie Hannach mám strašně rád. Vy víte, protože jsem ji i v některém videu ukazoval, že ji mám v tomhle albu jako na fotkách podepsanou. Ale co možná nevíte, že na jejich zbylých třech knížkách Vraždy s monogramem, Zavřená truhla a Záhada tří čtvrtin ji mám podepsanou. Vždycky, protože přece jenom poslat celou knížku je blbost, jednak by to bylo dost nákladný a jednak bych úplně nevěřil tomu, že se to třeba vrátí. Jo. Takže jsem vždycky poslal zkrátka jenom tyhle ty přebaly těch knížek. Je. Tady třeba mám krásný věnování tu Aleš, Very Best Wishes, Sophie Hannach. Když už jsem teda těma zahraničníma autogramama začal, tak v nich budu i pokračovat. Pokračuju ve velkém stylu, protože tohle album, což bylo moje první zahraniční album, tak už je úplně plný. A proto jsem dostal tohleto nový Future, což je budoucnost. A myslím si, že tohle album tu budoucnost má. Tak už ho začínám plnit. Zkrátka, už mám těch zahraničních autogramů strašnou spoustu a nehorázně si toho vážím. Pojďme se podívat na ty nejnovější z nich. Myslím si, že co jste naposledy viděli, byla herečka Susan Sarandon, mimochodem Oscarová herečka. Ovšem, pak se to posunulo dál. Když už jsme byli u toho Hercula Poirota, tak bych měl zmínit i to, že mám jeho kolegu, kapitána Hastingse, herce Hugh Frasera. Autogram uvidíte v detailu, a to proto, že jej podepsal tuškou, propiskou, a tudíž není až tak úplně výrazný. Když se podíváme dál, tak tady mám něco málo z výměny, a tady bych zmínil třeba tenisku Jocelyn Bonaventure. Dál se mi vrátila Alison Steadman, herečka, kterou mám hrozně rád z filmu Slečna Marplová, Zkouška neviny. Určitě doporučuji si to pustit, jednak je to detektivka a jednak je to opravdu dokonale propracovaná detektivka právě od Agáty Christy. Nicméně Alison Steadman jsem posílal už asi 2 nebo 3 roky zpátky o Vánocích. Bylo to myslím 27. prosince, takže se ten dopis zřejmě někde ztratil, protože teď jsem jí poslal znova a vrátila se do 14 dnů, což je úplně neuvěřitelný. Jo, a mimochodem přidala jednu svoji fotku a jedno svoje přáníčko. Joan Collins můžete znát nejen ze Slečny Marplový opět, ale taky třeba z reklamy na Snickers, pokud si vzpomenete, tak tam jste ji určitě viděli. Nicméně je to prostě sex symbol 70. 60. let, abych zase úplně nekecal.
Týhle herečce je už teď okolo 90, takže je to opravdu výkon, že mi ještě přišly podepsané fotografie a velmi si jich vážím. Za poslední dobu bych řekl, že si ale nejvíc vážím právě téhle herečky, Lindsay Duncan. Znáte ji třeba z Alenky v říši divů, ale já ji znám ze spousty dalších filmů a vždycky v nich byla naprosto geniální. Takže Lindsay Duncan s oběma fotkama věnovanýma je pro mě za poslední dobu asi ten úplně nejcennější kousek. Byť v zápětí existuje Gimli, John Rhys-Davies nebo Bill Nye, což je třeba Davy Jones nebo ministr kouzel z Harryho Pottera a relikvií smrti. Je to prostě vynikající herec, ovšem ať už Gimliho nebo právě Billa Nyeho a následně Igora Karkarova, Predraka Bielaka, mám všechny tři koupený. Predrag Bielak, když u něj ještě zůstanu, tak je sice herec jugoslávského původu, ale žije trvale v Praze. Ovšem na dopisy, byť už se mi podařilo zjistit jeho soukromou adresu, kterou samozřejmě nebudu šířit, tak a i kdyby, tak z ní není šance na to, že vám Predrag odpoví. A to z toho důvodu, že on vlastně preferuje osobní setkání. Na to bych ovšem musel mít hodně velký štěstí. A nebo hrát ve Slunečný. No, uvidíme. Třeba se mi tu někdy poštěstí. Teď se mi nedávno podařila ordinace v Růžové zahradě, takže až v dubnu budete koukat na ordinaci, tak uvidíte třeba. Helen Mirren, další Oscarová herečka, nicméně tady mi přišla předpodepsaná fotografie, teda věřím tomu, že je to předpodepsaný, byť někde na internetu psali, že to je preprint, ale já si myslím, že ne, že to je opravdu předpodepsaný a k tomu přišlo takovýhle, jakoby takováhle další fotka a omluvenka, nejspíš od její manažerky nebo sekretářky, že prostě Helen Mirren toho má opravdu moc. V současné době snad natáčí další díl Rychle a zběsile, takže zřejmě prostě není šance, že by na všechno odpověděla. Což naprosto chápu. A podíváme se dál. V tomhle albu, já jsem říkal na začátku, že jsem ho začal plnit, jo. Bylo to trošku nadsazený, zatím je tam jeden autogram. A je to herec Patrick Préjean. Je to francouzský herec, ale můžete ho znát třeba i z Cirkusu Humberto, z českého seriálu. A samozřejmě z Četníků, Četník a Četnice. Tak od něj mám takhle tři podepsané fotky a pro mě už je to jako naprostá vzácnost. Patrick Préjean a Maurice Rich, kterýho mám taky v tomhle albu, tak jsou vlastně mý dva jediný četníci. V tom, že to album plním, budu opravdu pokračovat. Teď mi přišel totiž autogram, který ale, jak vidíte, jsem si musel pořídit ze Signature Shopu, protože tenhle herec se jiným způsobem získat nedá. A já už jsem ho fakt jako dlouho chtěl. Už jsem byl i připravený na to, že ten autogram prostě stojí 900, pak přišlo ještě to poštovní, takže dohromady asi 1100, ale když už se jinak opravdu tenhle podpis získat nedá, tak jsem prostě Griphooka musel koupit. Warwick Davis, znáte ho nejenom jako Griphooka ze Harryho Pottera, ale myslím, že si tam zahrál dokonce víc rolí, i profesora Kratiknota. Je to herec, je to Lilliput a je to dost možná nejobsazovanější Lilliput a možná, troufnu si říct, jeden z nejobsazovanějších herců. Takže jsem strašně rád, že ho mám. Mám ho i s věnováním tu Aleš, Magic, Griphook a samozřejmě s certifikátem, který už jste viděli. Takže to by bylo k zahraničním autogramům. Už nám toho moc nezbývá, protože v Česku je to zvláštní, ale v Česku se jich vrací poměrně míň než z Anglie a takovýhlech. Tak teď mi ale třeba zrovna včera přišla, teď je na hovno, promiňte, že do toho takhle jako skočím, že pošta chodí obden. Nebo vlastně krátkej dlouhej týden. Jeden týden pondělí, středa, pátek a další týden úterý, čtvrtek. Takže ty dopisy zase je fajn, že když už přijdou, tak přijdou třeba 3 nebo 4, jo? Že se to jako nahromadí. Ale chybí tam takový ten adrenalin, kdy každý den čekáte, že prostě něco najdete ve schránce. Škoda. Tam jsem našel tenhle hezký dopis a podepsaný fotky od Kristýny Kociánové. Tohle byla moje fotka a Kristýna byla tak úžasná, že tam přidala i dvě svoje vlastní podpisovky. Jednu z krejzových a jednu ze sluneční. U těchto fotek je trošku na prd,
že de facto nemají žádnou velkou cenu. A to proto, že jsou natištěný. Ty podpisy nejsou jakoby pravý, nebo jsou pravý, ale jsou prostě natištěný. Jo, takže ta fotka tím ztrácí jakoby hodnotu, ale tady ta fotka má přidanou hodnotu, protože na ní je věnování Alešovi ze srdce. Když se podíváme, co mi přicházelo dál, tak je to celkem slušná sbírka, protože se mi vrátil Vensa konopný kouc ze Slunce seno. Ovšem, co mě hodně překvapilo, tak na tuhle tu fotku zezadu napsal, tak tuhle snad ne. A k tomu v malém dopise dodal, že za některé fotky by měly být fotografové popraveni. Super. Ale aspoň tu jednu podepsal, takže super, super úspěch. Tady mám něco málo z výměny. Já se třeba jako výměně autogramů nebráním. Jo? Ovšem vybírám si potom při výměně jenom ty, který třeba opravdu už neseženu. Vys, Marek Dobrodinský, jo, se Zdeňkem Izerem. Izera mám, ale Dobrodinskýho už asi neseženu, nebo netuším, kde žije ještě. Láďa Kerndl s Terezou Kerndlovou. Já mám pocit, že už jsem je ve videu ukazoval. Pokud ne, tak je tady vidíte znovu. Já jsem posílal vlastně jenom tuhle a tuhle fotku a zbytek mi Kerndlovi přidali, což je skvělý. Na soukromou adresu jsem potom psal taky herečce Veronice Sedlákový Týblojí, kterou znáte jako Mařenku ze seriálu Arabella. Victor Price. A následující autogram mě velmi, ale velmi potěšil. Jednak to bylo rovněž ze soukromé adresy a jednak to je dneska vlastně už legendární fotograf a umělec Jan Saudek. Kromě toho, že mi podepsal moji fotku, tak přidal i vlastní pohlednici, na kterou napsal skvělý dopis. Druhou pohlednici, kterou myslím podepsal zezadu, ano. A moje obálka se mi už nevrátila. Ale vrátilo se to ve větší obálce, která byla takhle úžasně nadepsaná. Já ji nebudu ukazovat moc dlouho, páč, je tam moje soukromá adresa. Hej? Ale za to vám ukážu jiný. Jakub Zindulka, vodník z Princezny Zemlejna. Přemek Forejt. Šéf kuchař a po roce soutěže Masterchef. Obě fotky podepsal s tím, že na jednu. Ne, sakra, tak to byla ta Nikči. Já jsem mu totiž posílal tři fotky. Tuhle tu jsem mu poslal dvakrát. S tím, aby jednu věnoval mojí přítelkyni Nikol, protože ta ho má jako asi hrozně ráda. A ode mě k Vánocům nebo k narozeninám dostala poukaz do jeho restaurace. Takže sice teda si myslím, že za těch 1500, což stál ten poukaz, si tam dáme maximálně tak polívku a pití a pojedeme domů, ale to nevadí. Přemek na její fotku s věnováním napsal, že se na nás strašně těší. Takže i my na něj a pokračujeme dál. Iveta Blanarovičová. A pozor, všechny tři fotky věnované a podepsané od Petry Kvitové. Strašně dlouho jsem na Petru Kvitovou číhal, jo, hledal jsem na ní adresu, už jsem přemýšlel, že ji dokonce napíšu i do Austrálie, na Australian Open, jo, ale nakonec se vrátila ze soukromé adresy a je to naprosto boží. Z Davidského divadla přišla Jana Holcová, herečka z Ordinace v Růžové zahradě. Tohle mám z natáčení Ordinace, to jsem dostal od produkce, když jsem tam vlastně teď nedávno byl. No a tady se mi vrátila Aneška Rusevová. Blížíme se ke konci, dámy a pánové. Josef Sommer. Úžasný herec se skvělým přidaným dopisem. Rovněž s dopisem potom i Lumír Olšovský, kterýho mám strašně rád jako dabéra, protože dabuje Lokiho v Marvel filmech. A tím už se pomalu, ale jistě dostáváme k té narážce na to, co bude v dalším videu. Musím vám to teda přiblížit. Tady, protože z dálky by to opravdu nebylo úplně vidět. Mr. Fantastic, jedna figurka z kolekce legendárních Marvel figurek. Paráda. A kromě toho není z Česka, což znamená, že je těžká, kovová a dokonale propracovaná. Uvidíte v příštím videu, není totiž jediný.
No a taky si řekneme něco víc o téhle kolekci. A další narážka, bohužel už poslední dneska, je tahle. Vy to samozřejmě určitě poznáváte, a to díky tomu, že je tady nápis Harry Potter. Jsou to Bertíkovy fazolky tisíckrát jinak. A my, kromě toho, že samozřejmě vám to může odkazovat na to, že vám ukážu i další popky z Harryho Pottera, tak vám taky ukážu challenge, kterou si zahraju s někým. Ale s kým? Dneska je to těžký, protože se nemůžete jen tak jako s někým potkávat, takže asi nejspíš vemu přítelkyni, vemu ségru a uděláme prostě nějaký takovýhle srandovní video s testem z Harryho Pottera a tak podobně. Kdybyste měli nějaký nápady, tak mi to napište, budu strašně rád. Ježišmarja, úplně jsem zapomněl. Fotka Vicky Cabadaj, Jan Antonín Duchoslav. Takže ten taky rovnou zapadne do této sbírky. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem, mějte se strašně pěkně, užívejte si, co to dá, byť to dneska moc nejde, ale každopádně budu se těšit u dalšího videa a pokusím se ho natočit, jak slibuju, už po tisícátý, co nejdřív. Čau, ahoj!